čtvrtá etapa Rally de Maroc. Měla to být vypalovačka, vlastně malý přejezd, asi 30 km, jak ráno, tak večer. Bylo to rozbitý, bylo tam hodně řečišť, bohužel, jak tady v Maroku proběhly deště a jsme na severu, kde to vůbec neznáme, tak kort tady opravdu taky pršelo, no a ta voda si udělá prostě cestu v poušti a vznikají takový rigoly. Takže jsme všechno dobře spustil se, narvali jsme to, vylítli jsme do vzduchu. Naštěstí Bohuš teda držel, nevěřil jsem tomu, protože u jednou to byla teda fakt velká rána. Bacha, bacha, bacha. Ale Bohuš vydržel perfektně, za mě spokojeno za celý MM Technology, 1-2 a posun Kulena na druhý celkový místo, takže MM Technology Trucks Rus tady na Rally de Maroc.